Demetr Juříček. Dobrý den, dámy a pánové. Vítáme vás na Akademii roku 2016. A tímto tímto ročníkem vás budou provázet Filip Juříček a Marie Janíčková. Díky, Filipe, za milá slova na úvod. Čeká nás spousta krásných vystoupení. Pojďme si tedy chvíli povídat o umění. Znáš nějaký příklad umění, Filipe? No, umění, tak třeba umění dobře hrát fotbal, umění ležet na gauči, nebo umění dobře používat dálkový ovladač. No to snad nemyslíš vážně, to jsem si o tobě fakt nemyslela. Umění má totiž mnoho podob, nejenom sport, ale například tanec nebo hudba, zpěv pro radost anebo pro potěšení ostatních lidí. A abys, Filipe, viděl, jak vypadá takové umění, vystoupí na pódiu Joe's Angels, Krumlováček a scénka 9A Omluvy žáků. Příjemnou podívanou.
nerazí, tož to jsou happy. Tož to jsou happy. Nejdu přímo do školy, má to svoje výhody, tož to jsou happy. Tož to jsou happy. Klášterka to je super škola pro všechny. Super škola pro všechny. Tam jsou všichni happy. Když náhodou nechcete školní se mnou zapřete, tak už jsou happy. Jo, zase happy. Učitel rozdává sešity, vrací se mi mé díky, už nejsou happy. Už nejsou happy. Klášterka to je super škola pro všechny. Super škola pro všechny. Tam jsou všichni happy. Výsledek je mi negativní. Doma budou pak šťastný, tak už jsou happy. Jo, zase happy. Rodiče mě pochválí a řeknou, že jsem šikovný, tak už jsou happy. Jo, zase happy. Klášterka to je super škola pro všechny. Super škola pro všechny. Tam jsou všichni happy. Klášterka to je super škola pro všechny. Super škola pro všechny. Tam jsou všichni happy. Už to víte, tak pojďte s náma.